Tata Mazo. Ne, to jsem smrkal. Solní výběh. Máš nějakou konzoli? Hele, vrtíků nemám žádnou konzoli. Nikdy jsem jakoby nějak na konzole nebyl. Sorry holka, ale takhle to chodí. Takhle to chodí, když ty jdeš pro moji bednu. Co pak to měl, kulíček? Co pak nám to dones? Nazdar. Tohle si vezmem. To je loupák. Já už jsem pro ně všel. Kam letíš? Ale oni tam ještě jsou, tak já jdu po něch. A jdu po nich. Všichni mají tu přitahovačku, sakra. To mohla být úplně easy hlava. Jako... Nechápu, co trefoval. Jsem si neuvědomil, že nemám shieldy. Ne. A ještě jeden tady je, jo. Samozřejmě, ten bude mít shieldy. A další tady je! Vyčoudíme ho. Teď jsou pod náma někde dva a my jsme bez healu. Ještě jeden by tu měl někde být, ne? Asi ne, já měl haldu. Odstřelíme se takhle sám. Jestli tady náhodou nikdo nenechal aspoň bandáže. Protože přece kdo bere bandáže. Ale tamhle airdrop. A jdeme pro to. Bum, barel. Boy. Sakryš. Plánuješ si někdy dát 4-3? Nope. Neplánuju. Nelíbí se mi to. Na 4-3. Není to tak hezký. Ta hra je taková prostě zdeformovaná. Já to nehraju na krásu, to jako neříkám, ale zatím to prostě nějak neplánuju. Třeba si to někdy dám, ale asi ne, spíš ne. O, za kameny. Ale tady nejsou kameny, co? Tady nejsou. Ne, za dřevo! Jo, za kameny i dřevo. Perto sem. A ještě do druhé nohy, na cestu. Sice jsme teď bez materiálu, ale co se dá dělat. Tak, podíváme se tady. Nic, tam vidím ale ten rift. Tak se skočíme ještě do toho riftu tady. Dokonce dva tam jsou, nice.
Máme bouncer. Ne, ale máme launchpad. Lol. Už máme bouncer. Nikoho nevidím. Jo, tam? Letíme na ně. Aha, tak ne, letíme do zóny. To jsem si moc nevšiml, že nemáme zónu. Co? Slyším tady nějakou 206. Slyším tady nějakou 206. Hej, klid, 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 klid. Já jdu tady po tom. Jezdil v autě. To já si to asi tady zabarikádu, no. Jo. Jo, počkej, počkej, počkej. Ona nebyla v zóně, tyjo, a střílela po mně, tak to je docela sebevrak. Já někoho zabil trapkou? Wait, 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 kam jsem dával trapku? Kam jsem dával trapku, lidi? Se neuvědomil. Že nemám šíly. To už si nepamatuju. Já dával někde trapku v Pleasant Parku. Do modrýho hauzu ke schodům. Do modrýho hauzu ke schodům. Ty krása, už se vůbec nepamatuju. To je jedno. To je jedno. Tamhle jsem jednoho viděl naproti nám na 312. Si dal nebo dala Twitch, svýho Twitch Prime Saba. Děkuju ti. Už toho radost. Díky, díky moc. A už je mrtvý, škoda. Pleasant Parku do modrýho hauze, nikam sem asi, do tady toho modrýho. Já už fakt nevím, tyjo. Oh. Jo, to byl poslední, no tak to potom jo, tak tady to byl docela stylový event. GG, GG game, dobrá, já neumím mluvit, neumím mluvit, dobrá hra lidi.